Takže, čeho jdeme se podívat, co se děje s Brunslizem? Vysvětlíme lore pro YouTube diváky i pro vás, co třeba nevíte. Dva týdny dozadu jsme se podívali na rozhovor Sokyho s Brunslíkem. Soky pozval Brunslíka do rozhovoru, ptal se ho na otázky. Brunslík tam seděl venku na lavičce, Na YouTube ten podcast určitě najdete, můžete se na něj podívat. Soky byl jako. Já jsem se tomu až smál, jak, jak se velmi jako ujišťoval, jestli se ona tohle může zeptat, jestli uh, jsou ty otázky v pořádku, jestli má si čím problém, že může říct, uh, jestli se mu nějaká otázka nelíbí, tak ji nemusí odpovídat a tak dále. Brunslík byl velmi spokojený s rozhovorem, ale potom z ničeho nic si prostě řekl a já budu rád škodit, protože jsem přece ten hodnej Honzík Brunslík, rozhodnu se prostě, že lmao, strajknu mu ten hovor s ním, jo, takže Brunslice prostě udělal to, že mu strajknul rozhovor a autoroval si ho a nárokoval si na něj autorský práva, což je jako crazy. Já jsem včera Brunslajzovi, on věděl, že to nahrává, ano, jasný, on věděl i o tom, že to vyšlo. Jo, on věděl i o tom, že to vyšlo. No a Brunslajz mu to strajknul, tak. Jo, z ničeho nic. Takže si poslechneme, Sokio, Jan Brunslík si nárokoval tolk a hodil mi strike. Tak já vás vítám u videa, ve kterém se budu muset vyjádřit k Brunslíkovi. Jsem ještě pořád nachcípanej, bolí mě v krku, ale dneska se překonávám, tak snad znova nepřijdu ohlas. Jedná se o to, že my jsme měli společný talk, ten jste určitě všichni viděli, reagoval na to i sám Hajzet a prostě Brunclíkovi po dvou týdnech docela dost přeplo a rozhodl se, že mi dá strike na kanál. Já vám teď tady přečtu tak nějak, jak probíhala ta konverzace, jelikož jsme se na tom oba dva domluvili, tak aby tady potom Brunclík neříkal, že něco vytrhávám z kontextu a takhle, tak vám přečtu veškerou konverzaci, taky vám řeknu, jak to vlastně probíhalo, jelikož po dvou týdnech, když se jako někdo usmyslí, že, ale dám ti strejk, protože jsem ve videu já, a začne si to doslova nárokovat, že to je jeho obsah, tak jako nemá šanci na výhru. Jo. Já teď ho tady jako nechci nějak urážet, jo, nadávat mu, prostě myslete si o tom, co chcete za mě, ten člověk je úplně mimo jo, mění názory ze dne na den. Myslím si, že i z té konverzace to bude krásně vidět. Uh, já vám asi nebudu úplně číst ten začátek, jak jsem ho oslovoval, protože ve zkratce jsem mu vlastně nabídnul, aby si se mnou udělal ten talk, aby se mnou šel na ten stream na YouTube a aby si ty věci tak nějak obhájil, aby se ke všemu vyjádřil, aby dostal ten prostor, jelikož všichni ho v ten moment hejtili, za ty hovna, co dělal na Twitchi. Tak jsem si řekl, ale udělám s tebou prostě talk, pokecáme o tom všem normálně, nebudu na tebe jako nějak tlačit. Asi zrovna měnil svoji roli na Adélu, no ona mu přepínala ta Ivuška, Ivuška s Alešem a Honzou tam přepínala, vole, na tom videu, jako asi třikrát, že jo, tam jako svepoval ty osobnosti. Crazy to na bylo. Na co jako... budeš jí odpovědět, na to prostě odpovíš. Původně mi napsal, že Tuhle tu příležitost nevyužije a že mu je to jedno, že prostě nechá lidi, a si oni myslí, co chtějí. Tak jsem mu napsal. Okay. Dobře. A kdyby časem změnil názor, tak ať napíše. Neuběhly ani tři hodiny a už napsal, jak by to tak probíhalo. Tak jsem mu to vysvětlil, že by to tři bylo hodiny. přes Discord, zároveň samozřejmě přes videohovor, aby jsme tam byli vidět oba dva a že to Aha. bude live na YouTube. On si myslel, že to bude streamovat on na YouTube jakoby už mi tak nějak jako došlo, že ta komunikace nebude úplně jednoduchá. Že... No, ona jednoduchá není, protože on je docela dement, takže jako to bylo těžké. No. To bude docela těžké, tenhle ten tolk jako dát vůbec dokupy. Takže to jako nebyla prvě, Ale jako nemysle... v moment, co Brunslík nemá chat GPT jako ready v telefonu, aby, aby, měl připravený odpovědi, tak jako vůbec neví, co má dělat. No. Protože jako by, no, bude... přečtu vám to dál. Tak jsem mu vysvětlil, že bych to streamoval k sobě, a že, že on by to ani sdílet nemusel, že by tam byla jenom pouze jenom moje komunita, což na tom streamu live byla. A zeptal se mě, jaká je moje komunita, tak jsem mu řekl, že prostě moje komunita je respektující, tak mi na to odpověděl, že jeho není a řekl mi, že by rád poznal moji komunitu tak jsem mu napsal, že rozhodnutí je na něm, jestli do toho chce jít nebo ne. Tak mi pak napsal, že má volný čas v pondělí večer. Zaslal mi Discord, protože jsem o něj požádal. Tak jsme se teda přidali na Discordu do přátel. Pak mi napsal, že si udělá čas v pondělí mezi sedmou a osmou. Tak jsem se radši ještě ujistil a znova jsem mu napsal, že to opravdu na 100% platí, protože u takovýchhle lidí, který mění svoje postoje z hodiny na hodinu. Jo, true. jak jsem šla... když jsem s ním měl kol na Silvestra, tak jsem se optal třikrát v průběhu dne, abych se ujistil, že opravdu jako přijde. Měl jsem to jako stejný, no. nemuselo vůbec uskutečnit, že jo. No, tak jsme se teda domluvili. A najednou mi prostě poslal hlasovku, ve který uh, zněl, že vlastně se to asi neuskuteční. Aha vám ji klidně můžu poslat, teda poslat, pustit, pardon. Krásný večer, audiotest číslo jedna, nejsou optimální podmínky na zvuk, protože musím... <laughs> Krásný večer, audiotest číslo jedna, nejsou optimální podmínky na zvuk. <laughs> Natáčet venku. <laughs> Ty policajti tam, co to je? a volná lavička, aniž bych byl poblíž silnice, zvali tam dětské, štěkali psy, jezdil někdo s bíječkou nebo dělal jiné zvukové kulisy. To je problém tady po Praze? Ahoj. Ahoj. Tohle to prostě znělo. <laughs> to prostě je ještě jedno, to vole. Jezdil někdo s bíječkou nebo dělal jiné zvukové kulisy. To je problém tady po Praze. Ahoj. <laughs> já to miluju, ty vole. <laughs> Tohle to prostě znělo, že ten talk oh, se nakonec vůbec neuskuteční. Tak jsem mu poslal svoji hlasovku, já vám mi tady radši pustím, jo, ať Brunslík neříká, že jsem něco vynechal. Takže se to neuskuteční, anebo se to uskuteční, ale později, nebo jak to bude? Jako ono rozhodnutí je na vás. Jenom říkám, že lidi se na vás těší. Před pár dny jste mi potvrdil, že by to šlo v okolo sedmí, tak jsem to i tak naplánoval. No a ještě jsem mu k tomu dodal větu. Rozhodnutí je ve finále na vás. Jo, já jsem byl prostě smířený s tím, že to zruším. Samozřejmě v očích mých diváků by to prostě působilo no, dost blbě pro něho, ale rozhodnutí jí bylo jenom na něm. A pak mi poslal hlasovku. Já jsem připravený se připojit do hovoru. A najednou z minuty na minutu už našel asi ideální podmínky a je připravený se připojit. A ještě mi poslal jednu. Ještě tam měl dropnout. Ahoj! Děkuji za rozhovor a při krásný den. Tohle to je strašně důležitá hlasovka. Ten rozhovor se nakonec teda uskutečnil, všichni jste ho viděli a pak mi poslal hlasovku, kde vlastně děkuje za ten rozhovor. dokonce mi i poděkoval. Tak jsem mu a to odepsal tobě tež. A to bylo vše. To bylo, to bylo v ten moment úplně všechno. A šířilo se to, lidi se o tom povídali, vyšla na to dokonce na hlavním kanále u ta celá reakce. Super. To je ono? Já si jim ten po Jo, ano. Z 21.8. to je video. Takže pokud jste neviděli, doporučuji se podívat. Doplnit si znalosti, takzvaně. A pak najednou Brunclík to začal dávat za vinu. Vinu mě? Že je to vlastně všechno moje chyba? pak nakonec usoudil, že není. No a tak čas běžel dál a dostali jsme se do fáze, kdy mi 38. reálně jen tak napsal, že děkuji za možnost si vyzkoušet tolk a uznal jsem, že to není směrem, již nepůjdu. Tak to napsal. Tak jsem mu napsal, že chápu, tak v pohodě, tak nikdo ho nenutí, aby chodil do nějakého tolku. A najednou se mě prostě začal normálně vyptávat, jo, jako o čem je moje YouTube vysílání, tak jsem mu to napsal. Pak se mě zeptal, vidím, že to máš pěkně rozjetý, jak náročný je rozjet komunitu na YouTube. Prostě normálně se vyptával, jako kdyby se nic nedělo. Pak se mě zeptal, že nevím, zda je vhodný, když mám malinkou komunitu na Twitchi a takhle. A normálně si píšeme. A najednou se podívám na e-mail a mezi tím, co si takhle normálně píšeme a komunikujeme, komunikujeme, a ptá se mě na věci, tak reálně mi přijde na e-mail, že mi to strajknul. Doslova jsem obdržel žádný. vaše videa z důvodu porušení autorských práv, strana žádající o odstranění Jan Brunslík. A dost o odstranění vašeho videa z důvodu porušení autorských práv. Na... No, Tohle mi přišlo od Jirkose, že jo, před dvěma měsícema, jak, se, jak ho zbušili v tom Polsku, tak jsem napsal Jirkosovi, hele, můžem to vyřešit, nebo se odvolám. A Jirkos mi napsal, sorry, strikel to editor, vyřeším a za den jsem měl zpátky video. No, to je tak. Na základě příslušného autorského práva jménem YouTube, teda jménem práva jsme z YouTubeu odstranili tenhle ten talk. A Použitý obsah Soky a Jan Brunclík Tol, strana žádající o odstranění Jan Brunslík. Jan Brunclík, dostal jsem dokonce i kontaktní údaj, já se omlouvám, že mluvím tak blbě, ale pořád jsem ještě fakt nemocný. A doslova mi tam YouTube napsal, že to znamená, že vaše video už není možné na YouTube sledovat. Doslova si ho na YouTube začal nárokovat on sám a dostal jsem strike. A já jsem prostě byl nasranej a říkám si, tak takhle ne Honzo. Takhle ne. Prostě vytočilo mě to. Napsal jsem Honzovi, tak, tak. že jsem podal proti oznámení a klidně s tím půjdu k soudu. Jo, že prostě já s tím nemám problém. Právě. Jo, jako prostě mě tady to sere. Tohle to byl společný talk. Kdyby to byla nějaká reakce na někoho, koho bych opravdu poškodil a říkal bych tam nepůjdu, pravdivé věc. Jo, to jsem, neříkal. Oh, to jsem neříkal. OK. Asi bych neměl šanci tím pádem. Protože bych neměl jak to prokázat, že to, co tam říkám, je pravda. Mám konverzace, že tenhle talk se uskutečnil dobrovolně. Nikdo ho do toho nenutil. Mohl to kdykoliv lívnout. Anebo vůbec nedorazit. Mhm. Zároveň... Uh, jsem mu teda na férovku napsal, že prostě jsem Kámo, podal ten... A mezi tím tady dole moje nový video. Jan Brunslík se zbláznil. <laughs> no. Kámo, to má hodinu 40, ty p To je zase ty, vole. Večerák, vole. oznámení. A on by na to měl 10 dní podat argumenty a klidně bych to, klidně bych to zašel ještě dál, jako. Klidně bych to tahal. Ještě ten title, no to jsem já, já jsem to viděl v hlavě, hned jak, jak jsem koukal na ten stream, že jak tam začal dělat tu ADL a to, já se říkal, viděl jsem ten nájav, si Jan Brunslík se zbláznil, PSM. Mezi právníkama, a klidně, klidně, ať to skončí u soudu. Mně by to bylo úplně jedno. Mně jde hlavně o to, aby tyhle ty lidi pochopili. Já víš co, takhle, eh, ono, já bych i chápal, že Bruncík bude chtít to video smazat, jo? což si myslím, že jako na to má právo, protože v tom rozhovoru byl a je za mě v pohodě, že prostě nechceš, aby takové video vyšlo. A to je stejný s tím Jirkosem, jo? Stejný jako když já jsem udělal reakci na to Jirkose, že ho zmlátili v tom Polsku, tak kdyby mi Jirkos napsal na Instagram, čus, hele, chtěl bych, jestli bys to video mohl dát pryč, nechci dál, abys to šířil, blablabla, tak řeknu, cajk, úplně v pohodě, já to video jenom do Je to stejný, jako když mi zavolali kvůli Mavarovi, že prostě by nechtěla, aby se to dál řešilo a že jako předtím, než by to řešili nějak jinak, jestli bych mohl uh, to video pryč, jo. I jako tomu vyhovím, jo. Ale v moment, co jakoby ten člověk předtím, než mi napíše, automaticky začne to video strajkovat, no tak, tak už se prostě po dobrým nedomluvíme, vole. Je to hrozně jednoduchý, jako jo. Já jsem ochotný, vždycky jsem byl ochotný jakýkoliv video, kdyby mi napsala, vole, Denča, i kdyby mi napsal ty, vole... Petr, nebo já nevím, kdokoliv, pokud by to bylo, nebylo něco, za čím si fakt stojím, tak jsem ochotnej to video dát do hajzlu. Ale vele, Ade, no, Ade... hele, Adela by mi nenapsala slušně. Jo, u Adely nepřepokládám, že bych byl schopný se s ní slušně domluvit, upřímně. Jo, kdyby to bylo, ty vole, opravdu něco, tak asi jo. Ale jako by Adela je pro mě takovej, taková šedá zóna na všechno, že tu bych poslal do p... v každém případě. Ale nedokážu představit scénář, ve kterým by mě jako napsala slušně, jo, ale asi bych, asi bych to potom řešil, no. A já říkám, v moment, co prostě e, napíšeš slušně, tak jsem ochotný se o tom bavit, v moment, co jako začneš automaticky strajkovat video, tak prostě prostě to po dobrým nepůjde, no, je to jednoduchý, jo? nevím, právě proto, co Brunslice jako zkouší tady s tím. Že nemůžeš jen tak přijít a něco si nárokovat, když se na tom oba dva domluvíte. To prostě nejde. Najednou během pěti hodin to vzal zpátky a napsal mi, že odvolává udělaný souhlas a že tam ten záznam nakonec zůstane. Protože ono, na rovinu, prohrál by to. Jo, on by neměl během těch deseti dnů, jak podat argumenty. Jo? Jako prostě to byl tolk a byli jsme tam oba a povídali jsme si oba. Jo, takže by neměl šanci a napsal mi, že udělá, že to je výjimka a že tím naše konverzace končí. A že ať se prej sejdeme u soudu. Tak, a tady vidíte celou... <koh> Já, proč Brunslice působí, nebo se snaží působit stylem, jak kdyby měl prachy na nějaký soud? To jsou rád, že má prachy na vlak. A tady vlastně vidíte celou tuhletu story. Tolk je tam vrácený, teď se možná bude chtít brunclík, jo, samozřejmě strike mi automaticky zrušili, žádnou sankci nemám, ono jde totiž o to, že kdyby brunclík opravdu během deseti dnů nic neprokázal, tak bude mít zase postihy on na svém kanále. A jestli se teď pokusí tohleto video taky strajknu nebo cokoliv vyvádět za brýkulky, no tak si to prostě budeme tak si to prostě vyřešíme. Tak jo, já správě, s tím nemám správě. problém, Honzo. Klidně můžeme jít a můžeme se jak trubky tahat po soudech a řešit to takhle. Jo, já sice, já vím, že sice se si na tobě nic nevezmu, protože jediný tvůj příjem tak je důchod a Twitch je minimální, jo, ale prostě pokud mi nedáš jinou možnost, já se vránit budu, protože já jsem v právu. A to je vlastně správě. i taková rada pro vás, pokud vám někdo strajkne video, ve kterým i on sám účinkuje, dobrovolně, tak jste vždycky v právu vy. Pokud na někoho děláte reakci a máte doložený tam informace, že tak to jo. opravdu bylo, tak jste taky v právu vy. Pokud samozřejmě je to nějaký výmysl, který si vycucáte z prstu, tak zase na druhou stranu chápu protistranu, co tu sankci udělá protože taky bych se bránil. Jo, musel smazat točilo. klipy, že jo, ale tak tam je, to, tam je to valid, protože to je prostě jeho obsah, který ty tam nahraješ a je normální, že jako si to někdo nárokuje. Jo, to je tam, tam, jako je v právu Brunslí, bohužel. Video a byly by tam nepravdivé věci, které by si vycucal z prstu. No tak se taky budu bránit, to je jasný. To je, to je úplně jasný. Jo, jak mohli se si Já Ale třeba prdel to, že Plebo už dostal u Brunslíka ban protože Brunslík zjistil, že ten záznam z toho streamu se měl od něj a prostě zabanoval ho. Tři to, je, to je mega prdel, jo, jako... To... Mnou, že jsem pro jistotu smazal i ty shorty s Brunslou, protože jsem nevěděl, jestli opravdu Brunslík to bude chtít tahat tak daleko. Nebo ne. A vy můžete na kanál dostat pouze tři strajky, pak o ten kanál přijdete. Takže já jsem tam měl tu jednu sankci a říkám si, OK, všude, kde je vidět u mě na kanále Brunslík, pojede do hajzlu a počkáme a prostě uvidíme, co se bude dít. Honzo, teď ti dám takovou menší radu, sklidni se. Šel si do toho dobrovolně, nikdo tě nenutil. A přestaň dělat takovýhle voloviny teď. Protože já klidně s tebou do toho půjdu. Jo, já se klidně s tebou budu tahat všude možně. Já s tím problém nemám, protože já jsem v právu. Takže přestaň dělat píčoviny. No, říkám to na rovinu. Tak jo, to je pro tohle video všechno, jenom jsem chtěl, abyste věděli, co se teď událo, proč to na chvilku zmizelo na pár hodin, proč se teď Brunslí chová tak, jak se chová, prostě mu teď přeplo během dvou týdnů a vymýšlí hovna, hovadiny. A jestli tohle to udělali, jenom jako výjimečně a bude dál strajkovat, nemám s tím problém. Na mě to ani neskusil, no. <kým> nedivím se. Nejdělím se, neskusil. Pane Brunslík, budeme to řešit dál a jinak. Já nevím, jestli si to potom chcete vyřešit třeba i fajtem, nemám s tím problém. Je to na vás. Dám vám radu, serte na to. Pokud na to srát nebudete, budete dál strajkovat moji tvorbu, kde budete třeba vy teď kontrát v tom videu, o kterém o vás mluvím, budeme to řešit. Asi tak. Tak jo, já se jdu vyléčit, ať jsem zdravý. Mějte se krásně a uvidíme se u nějakého streamu, až budu vyléčený. Čus. No, dobré, no, dobré, dobré. Správně všechno. Všichni se vždycky na YouTube ohání soudama, dokud nezjistí, že český justiční systém absolutně neřeší tyhle sračky. No to jo, ale víš to, on jako Brunslajs měl, byl hrozně jako odvážný, víš, že tady to bude řešit. Jo, ten sok je v pohodě, no. I ten rozhod byl v pohodě. Sympatický týpeček. No, já myslím, že teď už bude klid od Brunslize. Já nevím, co mu teďka jako přepíná v palici zase. Nevím, jestli je něco... On mě zablokoval. GG. Čus, čus. Dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.